Dobrý den. Dobrý den. Vítáme vás na dalším LabQuizu, který se bude věnovat kolejovým vozidlům. Je to hlavně soutěž, ale je to i o produktech, jejich vlastnostech, nějakém shrnutí to, o co my víme o materiálech pro kolejová vozidla, co možná vy víte taky, a to si právě zopakujeme v tom kvízu a možná si něco k tomu doplníme. Tak krátké představení nás. Já se jmenuji Bohumír Haleš, jsem produktovým manažerem zodpovědný za průmyslovou komunikaci, ale také za kolejová vozidla. To je asi ten hlavní důvod, proč jsem tady a vedle mě sedí. Já jsem Lucie Dvořáková, mám na starosti PR, pořádání veletrhů a zákaznických akcí. Krátkosti a můžeme se dát do kvízu. My vám pustíme prezentaci, v té prezentaci budou všechny ty kvízové otázky napsané, vlastně uvidíte i doplňující obrázky, takže ty by měly nějakým způsobem zjednodušit a zpřesnit ten položený dotaz a následně v aplikaci, kterou si spustíte, na ně můžete odpovídat. Tak a začínáme s tím kvízem. Tak, úvod máme za sebou. My se budeme věnovat dotazům na kabely, konektory, vývodky, ochranné hadice, nějaké normy, ať už tady ta základní norma nebo další konstrukční normy. Vychází to z toho, čím se naše firma zabývá, to znamená produktové portfolio, vlastně, které vám nabízíme a které bychom byli rádi, abyste o něm toho viděli ještě víc než předtím. Co se týká cen? Tak, nejvíc jsme pro vás připravili první místo přenosný grill Katara, který určitě v létě každý využije. A pro všechny ostatní, co se zúčastní a odpoví na všechny otázky, ať už správně nebo špatně, tak máme připravený coolbag, chladící tašku. Ten vám tady ukážeme na kameru. Ten v létě určitě taky využijete. A my ho tady máme takhle naplněný. Ukážeme vám, co se do něho vejde. Například buď svačina, anebo tekutá svačina. Tak, my vám zatím neukážeme, ten je někde... Ten je na cestě, ten bude překvapením pro toho, kdo vyhraje. Každopádně šikovná věc, je malý, stolní, funguje na dřevěné uhlí, je s taškou, výkon se dá regulovat připojením třeba notebooku nebo telefonu, má je tam větrák, kde si napojíte, můžete si regulovat otáčky ventilátoru. Zajímavá technická věc. Tak, co nás čeká? Čeká nás 15 otázek. Každá otázka má dvě možné odpovědi, takže je to velice jednoduché 50 na 50, vždy jenom jedna je správná a je nastaveno 30 vteřin na odpověď. Důležitá věc, v případě shody počtu správných odpovědí rozhoduje čas, takže kdo dřív odpoví, ten má velkou výhodu. To znamená, že nebudou dvě první místa, bude jenom jedno první místo. Pokud bude stejný počet bodů, rozhodne čas, jak říká Lucka. Vaše umístění v kvízu uvidíte přímo na vašem zařízení. To znamená, že my toho vítěze potom nevyhlásíme, neřekneme jeho jméno už z důvodu GDPR, ale vy ho uvidíte nebo uvidíte svoje umístění přímo v aplikaci a samozřejmě uvidí to i ostatní. Takže to bude velice jednoduché. To už jenom záleží, jak se rozhodnete, jestli budete soutěžit na mobilu nebo na stolním počítači. Tak a teďka přihlášení. Podstatná věc. Pokud už jste s námi soutěžili v kvízu, tak tady tu aplikaci používáme pravidelně, je to slido.com, takže já vás poprosím, zalogujte se na slido.com, nebo dejte si stránku slido.com, případně můžete využít ten QR kód. A ve chvíli, jak tam budete, zadejte vstupní kód LAB Czech Republic, zkrátka všechno malým.
měli byste se tím pádem dostat do kvízu. A jak už vidím, tak v aplikaci přibývají přihlášení, takže se vám to daří, zatím tam nejsme všichni, takže ještě chvilku počkáme. Takže ještě jednou zopakuji slido.com, zadat lab.cr, anebo využít QR kód, ten by vás měl nasměrovat přímo do té aplikace. Už se nám daří víc, většina účastníků už je nalogovaných. A pokud tam se vám podařilo nalogovat, zadejte svoje jméno, což vidím, že většině už se to podařilo, buď to znáte, nebo jste logicky pochopili, co po vás aplikace chce, a tím pádem můžete být vyhodnoceni. Takhle by to mělo vypadat, jak vidíte tady na obrázku. Po zalogování se objeví fajfka, že v pořádku hráč je nebo uživatel je připojen. Tak, já bych řekl, že jsme všichni a můžeme si dát první otázku. Takže začínáme soutěž z oboru kolejová vozidla. A první otázka je, která norma se zabývá protipožární ochranou drážních vozidel. Možnosti jsou za A IEC 6332, za B EN 45545-2. Já tu otázku spustím teďka v té aplikaci, takže my vám to vždycky přečteme v prezentaci a potom se to objeví v té aplikaci, aby byl dostatek času to pochopit a správně potom odpovědět. Takže začínáme. První otázka. Běží čas. A vy odpovídáte většinou dobře, ale ne všichni. Ještě 10 sekund, ještě pár sekund do konce. Teď je to 50-50, co se týká odpovědí, takže půlka odpověděla správně, půlka ne. Správná odpověď v aplikaci už vidíte, je to norma EN 45545, v prezentaci vidíte taky. A je to norma, která se zabývá, stanovuje požadavky na materiály u kolejových vozidel z hlediska jejich protipožární odolnosti. Jinak ta norma nad tím, ta IEC 6332, je norma, co se týká šíření plamene na kabelu nebo vodiči a je vlastně součástí té normy 4545. Tak a podíváme se na otázku další. Tak, otázka číslo 2. Jaké úrovně jmenovitého napětí jsou používány u drážních vozidel? A možnosti jsou za A 300, 600, 1000, 1500 voltů, nebo za B 300, 600, 1800, 3600 voltů. Spustím otázku v aplikaci a běží čas. Tak pokud dobře vidíte na ty obrázky, může to být nápověda, ale nemusí. Takže můžete z toho vyvíjet. Odpovědi přibývají, čas ubývá, už se blížíme ke konci. Ještě někteří váhají, ale čas vypršel. Většina odpověděla správně, 91% odpovědělo takto a v aplikaci už vidíte tu správnou odpověď. Je to 300, 600, 1800 nebo 3,6 kV. Je to vidět i na těch kabelech. Pokud jsou kabely vyrobeny podle konstrukčních norem, které jsou na nich uvedeny, tak se tam uvádí to napětí a pro zjednodušení toho, když se tam provádí nějaká revize nebo pro uživatele, který to zapojuje. Jinak tady ty napěťové úrovně jsou dané právě těmi konstrukčními normami. Tak a další otázka. Co umožňuje drážním kabelům splnění standardu NFPA 130? Snad jste o tom slyšeli, pokud ne, tak se aspoň dovíme, jestli je to za A použití v zámoří, například Amerika, nebo může to být Kanada, nebo za B, odolnost proti plamení po dobu 130 minut. V aplikaci spouští otázku
a můžete hlasovat. A většina asi bude vědět, je to otázka minimálně, pokud nevíte, tak se dovíte. A Lucka by věděla správnou odpověď. Zatuší. Kývnout. Nebudu napovídat. Tak. Ještě tam nejsou všechny odpovědi. Všechny, ale většina odpověděla v čase, ne všichni, ale to není podmínkou výhry. No, nemusíte odpovědět na všechny otázky, můžete mít ale všechny správně a tím pádem je výhra vaše. Takže správná odpověď je za A, použití v zámoří. Jinak NFPA je to Národní asociace proti požár, nebo požární ochrany v Americe, která právě definuje požadavky na materiály a ta 130 část NFPA 130 znamená, že to je pro kolejová vozidla, jak vidíte na obrázku. Tak další otázka. Jdeme na otázku číslo 4. A ta zní, co je to IRIS? První možnost, certifikace systému jakosti, nebo za B, systém zabezpečení drážních vozidel. Certifikace systému jakosti, anebo systém zabezpečení drážních vozidel. Co se týká bezpečnosti, tak samozřejmě na to je pán velice důraz. Ale to nemusí být správná odpověď. Bylo by zajímavé potom od vás slyšet, jak často se tady s tím požadavkem setkáváte. Jestli RIS je nutný nebo ne. A čas vypršel, většina odpověděla. Podíváme se na správnou odpověď a je to certifikace systému jakosti. RIS je definována přímo pro kolejová vozidla. Obsahuje v sobě prakticky celou ISO 9000 jedničku a plus specifikace pro kolejová vozidla. Týká se to hlavně výrobních závodů nebo tom závodu, které nějakým způsobem zpracovávají a dělají hotové výrobky pro drážní průmysl. Tak, další otázka je, jaký materiál je používán pro izolaci žil i vnějšího pláště u kolejových vozidel? A je to za, co je prostě typické. Buď to PVC nebo bezhalogenová směs, anebo za B zesítěné polymery, případně silikon. Tak, aplikaci už taky vidíte. Takže PVC a bezhalogenová směs nebo zesítěné polymery a silikon. Kdo si ještě vzpomene na chemii základní, případně spíš střední školy, bude vidět ty rozdíly. Pokud nebudete vidět rozdíly, tak si tady můžeme říct aspoň v krátkosti. A co je vlastně důvodem, proč se co na těch kabelech používá. Tak, ukončeno, čas vypršel a díváme se na správnou odpověď za B, zesítěné polymery nebo silikon. Co se týká drážních vozidel, tak v konstrukčních normách, tak jak to vidíte na těch kabelech, například EN5306, je přímo definovaná směs. Tady v rámci té normy jsou to směsi ze zesítěných polymerů. To zesítění právě dodává ty potřebné vlastnosti materiálům, ať už je to odolnost vůči pohonným látkám, oleji, vysoká teplotní odolnost, UV odolnost a podobně. Silikon se používá u větších průřezů tak, aby ty kabely byly flexibilní a má podobné vlastnosti jako ty zesítěné polymery. Takže toto byla správná odpověď a můžeme jít na další otázku. Tak, otázka číslo 6. Jaký rozsah teplot zvládnou kabely pro kolejová vozidla dle těchto norem? A možnosti jsou za A minus 45 stupňů Celsia až 120 stupňů Celsia, nebo za B minus 20 stupňů Celsia až 90 stupňů Celsia. Tam vás vyskočilo v aplikaci, takže můžete volit, jestli A nebo B, víc nebo méně. Ten rozsah teplot je
poměrně extrémní, člověk by řekl, že se na té aplikaci s tím ani nesetká. Ať už je to Ačko nebo Bčko, u standardních kabelů ty teploty bývají trošku jiné. Tak a čas vypršel, správná odpověď. Je Ačko. Mělo minus 45 až 120 a je to zase dáno těmi konstrukčními normami, které tady vidíte v závorkách, těmi EN, ale jsou konstrukční normy třeba pro silikony a samozřejmě ty udávají ještě jiný teplotní rozsah větší, až do třeba 150 stupňů. Takže Ačko. Tak další otázka je číslo 7. Jaký typ připojení vodiče u hranatých konektorů je odolný vůči vibracím a otřesům? Konektory jsou součástí drážních vozidel, zajišťují propojení nějakých jejich částí, proto tady ta otázka je. Ty vibrace a otřesy tam samozřejmě jsou v rámci provozování kolových vozidel. A správná odpověď, co zajistí odolnost, za A klipovací připojení anebo šrubovací připojení. Tak A, aplikace, pokládá stejnou otázku. Na obrázcích vidíte právě dvě konektorové vložky, jedna je klipovací, jedna je šrubovací. Kdo se s tím už setká, asi pozná. A většina odpovědí už tam je, ještě zbývá pár sekund. Většina správně. Tak, poslední sekunda a můžeme si ukázat správnou odpověď. Je to krimpovací připojení. Krimpovací připojení vytváří trvalé připojení, které vzniká například krimpovacími kleštěmi, většinou to nějaký speciální nástroj, kdy dochází ke slisování toho pinu, v kterém to je vložené, a vodiče. To znamená pevné připojení bez možnosti rozebrání a tím pádem jsou zajištěny právě ty odolnosti vůči vibracím a otřesům. Tak a další otázka je? Otázka číslo 8. Co zajišťuje u konektorů stupeň krytí IP67? A možnosti jsou za A. Ochranu při ponoření do vody na 30 minut do hloubky 1 metru. Nebo za B. Ochranu proti vysokotlaké teplé vodě. Takže pojďte na to. Ačko nebo Bčko. Nebo babka. Teplá babka. Takové podmínky u kolových vozidel asi nejsou, samozřejmě není to povrka, ale dochází samozřejmě ke styku s vodou, ta voda se samozřejmě je možné, že zateče někam a udělá problém. Správná odpověď je, a většina věděla, že to je ochrana při ponoření do vody po dobu 30 minut do 1 metru. Takže IP67, ale jsou i vyšší stupně krytí IP68, IP69. Tak a pojďme na další otázku. Z jakého materiálu jsou vyrobeny paralelně drážkované hadice Fiplok? Máte i na obrázku, jak ta hadice vypadá. Ta hadice zajišťuje krytí vodičů a kabelů, které jsou vloženy a může být vyrobena buď to z polyuretanu, anebo z polyamidu. A nesmím zapomenout tu otázku dát ještě do kvízu. Tady získávají čas na víc. Než si člověk představí vlastnosti těch materiálů, polyamid nebo polyuretan. V kabelové technice se setkáváme s oběma těmito materiály. Ale po každému jiného výrobku. A u těch ochranných hadic je to právě jeden specifický. A to je, a teď se podíváme na správnou odpověď, a zase většina odpověděla správně, je to polyamid. Tento materiál zajišťuje těm ochranným hadicím teplotní odolnost až 120 stupňů, což by polyuretan nebyl schopen. Zajišťuje UV odolnost a zajišťuje odolnost proti plamení podle UL94B2. A samozřejmě splnění 45545, takže polyamid je
správně. Otázka číslo 10. Otázka číslo 10 zní, jaká je výhoda ochranné hadice FIPSplit? Máte ji tam na obrázku. A možnost A. Lze instalovat dodatečně, anebo za B. Lze rozdělit na dvě při zachování krytí IP. Takže A nebo B. Buď lze instalovat dodatečně, nebo rozdělit na dvě při zachování krytí IP. Hranice funguje, máte na obrázku. A co vlastně zajišťuje, nebo jaká je její výhoda? To z toho možná vyplývá. Pokud jste se s tím setkali, tak máme posledních pár sekund. Zase většina odpovědi je správně. A můžeme se podívat na správnou odpověď. Lze instalovat dodatečně. To znamená, hadici lze dodat na už zapojený nějaký propoj, který má je osazený konektory a tím pádem ji ochránit při dalším uložení použití úkolových vozidel, což úplně hranice by nebylo možné. Tak a další otázka a tam správná odpověď. Tak a k čemu slouží ocelový jazyk uvázacího pásku Tyra Railway? Ten jazyček tam vidíte na obrázku, pásek taky. A je to za A, k vylepšení pevnosti vtahu, anebo za B, k opakovanému rozpojení. Nabízí se asi obojí a já jsem zase zapomněl na otázku do kvízu, takže už tam je a vy můžete volit. Buď to vylepšení pevnosti vtahu, anebo opakovanému rozpojení. Ta je. Tak ještě pár sekund. Čína se zase, ne, tak vidím, že většina volila jinou než správnou odpověď. Takže podíváme se, co je správně. Správně je vylepšení pevnosti vtahu. Standardní vázací pásky mají ten jazyček plastový, to znamená, že při nějakém namáhání pohybu kabelů může teoreticky dojít vytržení i třeba tím, že je tam vyšší teplota a ten plast nějakým způsobem povolí. Takže je to správná odpověď za A, vylepšení pevnosti v tom opakované rozpojení. Bohužel na to jsou zase jiné pásky. Tak podíváme se na další. Tady už máte dokonce možnosti. Pokud dokáže hadice Sylvin High Projected uchránit kabel před teplotou 800 stupňů Celsia. Takže za A 15 až 30 vteřin. Za B 20 minut. Otázka už je v kvízu. Vy tu hadici vidíte na obrázku a vidíte k ní šroubení, takže je jasné, že hadici potřebujete nějakým, nebo uživatel potřebuje nějakým způsobem zakončit, proto je tam to šroubení. A teďka je, jak dlouho vydrží v 800 stupních Celsia. Každopádně je to zásadní rozdíl, ale celkem jako hodně vysoká teplota a správná odpověď je 20 minut. Neuvěřitelný 20 minut, většina byla správně. Ona vydrží i vyšší teplotu až 1640 stupňů a to je právě po dobu těch 15 a 30 vteřin. Dokonce roztavený kov zvládne právě po dobu tady v těch práci těch vteřin. Takže až neuvěřitelné vlastnosti tady té hadice. Tak a další otázka. Jaké hodnoty krytí dosahují vícenásobné průchodky skintop multi? To krytí vlastně zajišťuje, aby se dovnitř, do rozvaděče nebo do nějakého přístroje dostala voda a prach. A teď krytí je popsané IP a to IP je za 65 anebo 68. To znamená nižší nebo vyšší. A otázka je v kvízu, takže můžete volit. Buď to teda skintop multi, vícenásobné průchodky 65 IP, anebo 68 IP.
Tak, blížíme se ke konci. A už se můžeme pustit výsledek. Je to IP68, vyšší stupeň krytí. Je to zase ten jeden metr ponoření do vody, tak jsme si ukazovali v té předchozí. Pardon, to byla IP67. Jiné podmínky, každopádně tyhle ty vývodky vydrží IP68 a je to díky silikonové membráně, která je tam integrovaná. Takže vy ten kabel vlastně propíchnete a protáhnete tím otvorem, je zajištěn poměrně vysoký stupeň krytí bez nějakého stárnutí, takže ten kabel se potom neuvolňuje, to krytí se nemění časem, zůstává to stejné. Tak. Otázka číslo 14. Jakou funkci má dvojitý třmen u vývodky Skintop MSHFM Grip? Za A. Pro odlehčení tahu kabelu. Za B. Zajištění optimálního poloměru ohybu. Takže jakou funkci má dvojitý třmen u této vývodky? Je to poměrně novinka. Ale u pohyblivých aplikací se tady to upevnění pomocí dvojitého třmenu používá docela často. A teď jenom teda je na vás, abyste určili, jestli je to pro odlehčení tahu kabelu nebo zajištění optimálního poloměru. Zdá se, že máme. Mají celkem jasno. Hlasováno. Mají jasno. Správná odpověď odlehčení tahu kabelu. To si ukážeme i tady. A ten třmen vlastně sevře kabel a zajišťuje, aby nebyl z té vývodky vytržen. Samotná vývodka samozřejmě zajišťuje nějaký stupeň krytí. Tak a poslední, 15. otázka. Kde je nejvýše položená železniční stanice v České republice? Máte tam obrázky a tam byste si možná, kdo dobře vidí, přečetli, že to je za A obrázek vlevo Kubova Huť, anebo za B Ramsová. Kdo hodně cestuje vlakem, možná ví, možná byl, může srovnávat, takže dáme to do kvízu. A můžeme potom porovnat nadmořské výšky. Mě zajímalo, jestli ty fotky jsou ze stejného ročního období. To by bylo celkem napovídající. Nebo zavádějící. Ramzová. Ludsko, ty jsi byla na Ramzové nebo Kubově Huti? Na Ramzové. Na Kubově Huti jsem nebyla. Takže na Ramzové jo, ale ne vlakem. Vlišky a plaket. Tak a správná odpověď je, to Kubova Huť, která je součástí Šumavy a leží v nadmořské výšce. Tohle to tady není, ale 995 metrů. Jinak Ramzová je něco přes 700, já teďka nevím, jestli 760. Říkalo se o Ramzové, že to je nejvýše položená rychlíková stanice, ale to nevím na 100%, takže... Každopádně nejvýše položená železniční stanice v ČR je Kubova Huť. A teď se můžeme podívat, jak dopadly výsledky. Můžeme to dokonce komentovat a případně zatleskat vítězi, kterým je. To vám nemůžeme říct. My už to... Ale někdo to je. My už to vidíme. A moc gratulujeme. A pro zajímavost, ty body vůbec nebyly špatné. To znamená, vítěz má 14-15, jestli to nevidíš, to obrazovka je hodně malá. Teď už to vidím. Takže jedna chybička a od druhého místa toho vítěze dělí jeden bod, takže druhý měl 13 správných, třetí měl 12 správných a tak dále. A potom už je to hodně podobné, protože těch 11-10 správných odpovědí bylo, takže... Abych pravdu řekl, tak se vyznáte. Je to tak. A tím pádem, kromě vítěze, který dostane grill, jak hned jak nám dorazí, tak ho zase odešleme na to správné místo, tak všichni ostatní dostávají tady tu. Já si myslím, že to vůbec není špatné. Jako takový klubek, to se vždycky hodí na léto. Klubek to určitě hodí, já doufám. Ještě, když bude něčím dobrým naplněný. Tak... Já doufám, že ho taky dostanu.
A naplnit, to už necháme samozřejmě na vás, to náplně. My jsme tady ukazovali jako příklad, že to by ta šestka Plzní, ale je něco. Ať víte pro představu, jak je asi velký. Protože šest plechovek piva, to si každý dovede představit, jak je to asi velké. Jasně, nemusíte si to brát samozřejmě jenom na ryby, jak je tady původní taková případná... Není pouze pro rybáře. A my se s vámi pomalu budeme loučit, ale ještě než se rozloučíme, chtěli bychom vás pozvat na akci, která je příští týden v Ostravě. Je to Rail Business Day, mezinárodní železniční veletrh, kde se účastníme už, já nevím, po kolikáté, ale to prostě nevím, ale už po několikáté. Už po několikáté se účastníme. A ať už je to v Ostravě, ať už to bylo v Brně, tak vždycky většinou jsme se účastnili, takže tento rok zpátky v Ostravě, tento rok v Trojhalí Karolina. A abyste trefili k našemu stánku, budeme vedle nájezdové rampy na pravé straně, v řadě menších stánků, ale nebojte se, určitě nás neminete. Doufám, že věřím, že budeme hodně vidět, takže se za námi určitě stavte, budeme moc rádi. Já na stánku budu od pondělí do středy, stejně jako Bob. Takže my budeme vašimi průvodci nejen tady toho kvízu, ale i tomu té výstavě vlastně na stánku. Ano, takže se za námi určitě stavte. Uvidíte toho spousta, mimo jiné, tam bude samozřejmě novinky, produkty, aplikace, na kterou bychom málem zapomněli. Každý den na stánku bude probíhat slosování o batoh na notebook. Máme ho tady sebou, já vám ho ukážu, abyste věděli, na co se máte těšit. A abyste věděli... Jo, nevidíme, už ho vidíme. Takový perfektní batoh. Takže stačí, když se stavíte u nás na stánku, necháte nám vizitku a každý den vylosujeme jednoho, komu tenhle batoh pošleme. A mimo jiné tam vidíte balonky, takže bude tam nějaká oslava. To necháme zatím obestřeno tajemství. Takže my vám děkujeme za účast, blahopřejeme vítězi, blahopřejeme teda i zúčastněným, protože získali hodnotnou cenu a myslím si, že si zasoutěžili a velice úspěšně teda podle těch výsledků. Takže my děkujeme, loučíme se a na viděnou v Ostravě. Hezký den, mějte se hezky.